očekávám vyrovnaný zápas, ale myslím si, že jsme za celý týden se připravili velice dobře a tento zápas vládneme a povezeme 3 body do Havířova. Řekl jsi to nádherně. Těžký zápas, ale zase dneska neděle, hrajeme v 10 hodin, takže budeme se cítit jako doma, tak hráváme i na domácím hřišti. Připravenost, tak já si myslím, že každý týden je připravený na výbornou, takže čekáme vyrovnaný boj, ale s úspěchem. Tak dneska hrajeme o 6 bodů, silná sestava, velké sebevědomí, bereme výhru a jsme tam, kde jsme chtěli být. A nějaký tým řekni, jak minule. A hlavní trenér? Už jsem si vzpomněl na ten seriál Okresní přebor. Očekávám 2 body, pánu. tam jsou 3, ale... No ne, já očekávám, že podáme kvalitní výkon. Když podáme kvalitní výkon, tak věřím, že s tím výkonem přijdou i body. Kolik bude nebo nebude, uvidím až po zápase, ale mě bude spíš zajímat to, aby byl ten výkon kvalitní a na to se těším nejvíc. Tak já myslím, že jsme viděli, že ten zápas je důležitý, že nebude jednoduchý, je těžký. Hráli jsme se soupeřem, který byl první. Ale přesto si myslím, že v tom zápase jsme se hlavně porazili my sami naším výkonem. Neprezentovali jsme se vůbec to, co jsme chtěli hrát. Nezačali jsme dobře, dostali jsme laciný gól. Chvilku poté zase z penalty, takže pak už to bylo těžké tak nějak otáčet při kvalitě těch domácích. A já nechci snižovat kvalitu hostů nebo domácích, který dneska vyhráli, ale fakt to tak cítím, že jsme se porazili sami, že za normálních okolností, kdyby jsme odehrali tak normálně, tak jak vím, že ten tým umí hrát, tak jsem přesvědčen o tom, že bychom si odsud ty body odvezli, ale ono to tak nebylo, takže není se na co vymlouvat, prostě jsme prohráli, je třeba soupeři pogratulovat a my půjdeme dál, víme, že to dneska nevyšlo. Na druhou stranu bylo jasné, že někdy ta prohra přijít musí, ona přišla dneska a teď bude důležité, jak se s tím vypořádáme, jestli to zanechá nějaké stopy nebo nezanechá. Já věřím, že ne, my jsme si už v poločase řekli nějaké věci, co bylo špatně a myslím si, že to druhého poločasu jsme nevlezli vůbec špatně a se nám potom podařilo dát gól, nějaký taky kontaktní, ale v zápěti jsme dostali znovu z penalty gól, takže bylo to takový den blbec, kde opravdu si myslím, že jsme se porazili sami a svýma vlastníma chybama a ten výkon nebyl tak, jak bychom chtěli. Takže je třeba se poučit, jedeme dál a každá porážka tě může někam posunout, pokud ji správně pochopíš. Takže já věřím, že jsme si to vyříkali, tím to pro nás končí dnešním dnem, my se jdeme připravit na další zápas. Tak ano, tak zase přijede tým. Jeseník, já vždycky říkám, že každý tým má svoji kvalitu a Jeseník bude mít taky kvalitu zase, ale bude to záležet, bude se to odvíjet od našeho výkonu, kdy mě vždycky zajímá ten výkon našich hráčů nebo mých hráčů a my se prostě musíme z dneška poučit. Pokud bychom hráli tak jako dneska, tak zase by to bylo málo, ale bylo by to málo proti komukoliv, takže to nehraje moc roli, jestli to bylo dneska Ústě, za týden to bude Jeseník. My jsme si to prostě vyříkali a pokud chceme být nahoře, tak ten zápas doma bychom zvládnout měli a já věřím, že se z toho poučíme, máme na to týden, a aby jsme dobře potrénovali, aby jsme se na soupeře připravili a ten zápas zvládli.